informace o tom, že každý rok je od vlastních rodičů ve Velké Británii odebráno a předáno k adopci 1000 dětí. A to navzdory skutečnosti, že v rodině neutrpěli žádnou škodu. To, co se nyní děje, je selhání demokracie. Jedná se tu o týrání rodiny, tedy týrání dětí a dospělých. Vážení přátelé, už na počátku Bůh stvořil muže a ženu a Bůh je spojil a požehnal jim. A Bible říká, co Bůh spojil a člověk nerozděluje. Přesto vidíme dneska, že skrze genderovou ideologii se ruší tento Bohem daný řád. Genderová ideologie znamená, nebo co, o co jde genderové ideologii? Jde o svobodnou volbu pohlaví, sexuální orientace a identity. Rozlišuje se biologické pohlaví a sociální pohlaví. Biologické pohlaví jako muž a žena nic neznamená. Je to jenom diktatura přírody, protože člověk sám si volí svoji identitu. Tak, jak se cítí a tak, jak chce. Ruší se pojmy jako muž a žena, manželství, rodina, otec, matka, anebo se zcela mění jejich význam. V praxi to znamená, že když člověk se narodí například jako muž, ale cítí se úplně jinak, to znamená, že chce mít sex s mužem, nebo sex s muži a se ženami zároveň, anebo hromadný sex, anebo sex s pokrevnými příbuznými, anebo chce mít sex s dětmi jako pedofil, anebo sex se zvířaty jako zoofil, tak podle genderové ideologie toto všecko je rovnocenné a je to plnohodnotné, jako plnohodnotný vztah muže a ženy. Lidé, tady to není nějaké sci-fi. Hybnou silou genderismu jsou radikální menšinové skupiny LGBTI, což je oficiální zkratka lesby, gájové, bisexuálové, transsexuálové a intersexuálové. Ale za posledních 20 let se genderismus stal hlavním myšlenkovým proudem ve společnosti. Prosazuje ho a finančně ho podporuje Organizace spojených národů, Evropská unie, Světová zdravotnická organizace a Mezinárodní federace pro plánované rodičovství. Genderismus se vyučuje ve školách a na univerzitách. V duchu genderismu se zavádí standardy pro sexuální výchovu ve školách v Evropě a jejich následná praxe ve školách. Odpor proti genderismu a jeho zpochybňování je kriminalizováno nálepkou homofobní, ztrátou zaměstnání, společenského postavení, pokutami, vězením a znevýhodněním. Evropa dnes prosazuje zájmy radikálních menšin před zájmy většiny. Proto jsme zorganizovali tuto demonstraci, abychom upozornili společnost na tento problém. Protože jako křesťané vyznáváme, že je třeba se vrátit biblickým a křesťanským hodnotám, které byly po celé staletí respektovány a uznávány jako nemění řád. Protože jakmile se rozruší tento řád, Bohem daný řád, tak společnost upadá. Neexistuje dobré a zlé. A každý si může dělat, co chce. A proto jsme se tady sešli, aby bylo vrácení ke křesťanským hodnotám účinné. Je třeba se obrátit celým svým srdcem, naprosto a trvale, k Ježíši Kristu a vydat mu svůj život jako Pánu a Spasiteli.
Protože jedině On je schopen a mocen řídit naše kroky v této nelehké době, která je zmítaná nejrůznějšími protichůdnými a zvrácenými názory. A proto jako křesťané vystupujeme proti tomuto zlu a vybízíme lidi, vybízíme celý národ. Obraťte se ke Kristu, každý člověk, a otevře své srdce, protože Ježíš Kristus byl vzkříšen z mrtvých. On nezůstal na dřevěném kříži, On nezůstal ani v hrobě, ale byl vzkříšen z mrtvých. A dnes má moc proměnit každý lidský život. A dnes má moc proměnit celou společnost. A proto, vážení přátelé, dovolte mi, abychom zahájili tuto demonstraci tím, že se pomodlíme k našemu Bohu a k našemu Pánu a Spasiteli Ježíši Kristu. Otevřeme mu své srdce a požádáme ho, aby on byl s námi, aby on spravoval naše kroky, aby on nám pomáhal, aby on uzdravil naši zemi, aby tyto zlé věci, které se snaží k nám dostat a o kterých tady uslyšíte více, aby se k nám nedostali, aby k nám nepřišli. Lidi, budeme tady mít spoustu proslovů, zcela zásadních, ale budeme také tady mít spoustu příběhů a příběhů lidí, kteří byli odebráni děti, nebo který nějakým způsobem takto byli perzekováni. Takže vážení přátelé, pojďme právě teď uznat, že Ježíš Kristus a všemohoucí Bůh je nad námi. Pojďme ho uctít svojí modlitbou a svým i vyznáním. A pojďme tímto prosím zahájit dnešní demonstraci. Drahý nebeský Otče a Pane Ježíši Kriste, my se obracíme k Tobě a my Ti děkujeme, Bože, že jsi tolik miloval tento svět, že jsi dal svého syna Ježíše Krista, aby každý člověk, který uvěří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. A Pane Ježíši Kriste, Ty jsi zemřel za všechny naše hříchy a byl jsi vzkříšen z mrtvých. A právě teď, Pane Ježíši Kriste, se obracíme k Tobě celým naším srdcem a vyznáváme, že Ty jsi náš Pán a Spasitel. Obracíme se k Tobě a prosíme Tě, aby si odpustil každý náš hřích a každý hřích této společnosti a aby si uzdravil tuhle zemi od těchto zlých myšlenek, které se snaží ovládnout naši společnost. Děkujeme Ti, Bože, ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Haleluja. Amen. Vážení přátelé, organizačně teď první část se bude skládat z proslovů, kde uslyšíte i důležitá svědectví o tom, co se opravdu děje velmi malý kousek od nás a co se děje i tady u nás. A potom následně bude pochod, kde na anglickou ambasádu odevzdáme protestní výzvu. Dále odevzdáme protestní výzvu také na norskou a německou ambasádu. Takže, vážení přátelé, dále požádám na úvod o modlitbu pravoslavného a katolického kněze. Já jsem tedy pravoslavný. Já bych zaspíval modlitbu žalmu 62.
Ve jménu Otce, Syna i Svatého Ducha. Jen v Bohu se ztiší duše má, od něho vzejde mi spása. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad. Mnou nikdy nic neotřese, jak dlouho budete napadat člověka. Zabitím hrozíte všichni, jak stěna nahnutá, jako zeď podkopaná. Stále se radí, jak strhnout ho z výše. Belhaní zálibu našli, žehnají ústy, zlořečí vnitru. Jen zmlkni před Bohem duše má, vždyť on mi naději vlévá. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad. Mnou nic neotřese, má spása a sláva je v Bohu. On je má mocná skála, v Bohu mám útočiště. Lidé v každý čas v něho doufej, vylévej před ním své srdce. Bůh je naše útočiště, lidé jsou jen vánek, urození jsou jen lživé zdání. Na váze stoupají vzhůru, dohromady jsou lehčí než vánek. Neslibujte si nic od útisku, nedejte se šálit tím, že něco uchvátíte. Ke jmění byť i přibývalo, neupněte srdce. Bůh promluvil jednou, dvojí věc jsem slyšel. Bohu patří moc, i milosrdenství je panovníku tvoje. Ty každému splatíš podle jeho skutku. Požádáme o modlitbu řecko-katolického kněze Standy Cigánka. Pane Ježíši Kriste, živý a pravý Bože, tobě patří moc, jak říká slovo tvé. Prosíme tebe ve tvém svatém jménu. Pane Ježíši Kriste, který jsi zemřel za hříchy světa na kříži, a za každého z nás prolil svou svatou krev, ať je v tomto městě, ať je v této zemi znovu nastolen tvůj zákon a tvoje vláda. Amen. Dále požádáme o modlitbu tady zde přítomné pastory, pastor Triumfálního centra víry Miloš Kozorský, poprosím a předám mikrofon. Drahý nebeský Otče, vystojíme před tvojí tváří ve jménu Ježíše a děkujeme ti za tvůj plán s tímto národem, i s každým ze zmíněných národů, s Velkou Británií, s Německem, s Norskem. Pane, my víme, že tvým plánem je život a ty jsi poslal svého syna Ježíše Krista, aby jsme život měli a hojně měli. A pane, já děkuji, že si použiješ tuto demonstraci, celé toto shromáždění, proto aby život dostal více prostoru v lidských myslích, v lidské budoucnosti i v plánech vlád těchto národů. Díky, pane, že svojí dobrotou zasahuješ tento národ. Díky, že chrání skrze krev Ježíše Krista tyto země od zničujících destruktivních plánů. Díky, že chráníš nenarozené děti. Díky, že chráníš narozené děti. Díky, pane, že provázíš svojí mocnou rukou, svojí dobrotou dítě od početí až do dospělosti.
díky, že každý v této zemi i po celé Evropě dostává příležitost přijmout tvůj život, že každý dostává možnost zažít tvůj plán, zažít tvoji ochranu, zažít tvoji moc. Díky, pane, že všechno, co se dneska děje na tomto místě i na zmíněných ambasádách, všechno vytváří nový prostor pro tvé jednání. Naším rozhodnutím je život stejně jako tvým. Díky, pane, že chráníš naši zemi od zničujících, destruktivních plánů a říkáme, že v této zemi vítězí život ve jménu Ježíše Krista. Amen. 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 Dále poprosíme, požádáme pastora křesťanského společenství Luboše Ondráčka, aby se tady modlil. Svatý Bože, já děkuju, že ty jsi dárce života, že jsi stvořil tady ten svět, stvořil jsi každého člověka. Děkuju ti za děti, které se můžou rodit tady v té zemi. Přinášíme ti to, že ty jsi stvořili ty děti, které byly počatí, ale nenarodili se, protože byly zabití během umělého potratu. Ale taky to vyznáváme jako hřích tady toho národa. Vyznáváme ti, že nás toho, že se víc ctí kult smrti a úcta k tomu, aby jsme se měli dobře, než aby jsme se starali o tu novou přicházející generaci. Pane, tak já ti děkuju za tvoji milost. Děkuju ti, že jsi nás ještě neseslal svoje spravedlivé soudy, že nám dáváš milost ke změně. Pane, prosím tě o tenhle národ, prosím tě, aby jsme opustili tu cestu ke smrti a obrátili se k životu. Pane, prosím tě o navštívení tvýho ducha, o to, aby si dal pokání a dal změnu skrze milost Ježíši Kristu. Amen. Amen. Děkujeme za modlitby. Modlitba je velmi důležitá.